Do nových prostor se zanedlouho přemístí obecní úřad ve Starém Městě. Dosavadní budova radnice dosluhuje, nevyhovuje současným požadavkům a čeká jí proto rekonstrukce. Úřad se přestěhuje do nevyužívané budovy bývalé školy. Škola je historickým majetkem obce a po letech ji opět čeká nové využití. Zatím prošla částečnou rekonstrukci za 1,5 milionu korun. Opravu zaplatila obec ze své kasy. Takže určitě bude to daleko lepší, protože je to tady větší, tam ta spisovna a všechno vlastně byly malé prostory. Ten dům je starý, že ta mateřská školka vlastně, takže tady je to určitě lepší a do budoucna doufáme, že se tady bude zákazníkům, vlastně klientům líbit. Bývalá škola ale nebude sloužit pouze pro obecní úřad. Čeká jí mnohem rozsáhlejší využití. Měla by se stát centrem, jakýmsi srdcem celé vesnice. Tato rekonstruovaná část bude z jedné poloviny sloužit obecnímu úřadu a z druhé poloviny bude sloužit veřejnosti, ať už se to týká volné tělocvičny, která bude od pondělka do neděle otevřená pro veřejnost, tak i zasedací místnost, která bude sloužit různým drobným oslavám, školením, akcím drobného charakteru. V bývalé škole by měla být na dobu opravy původní budovy umístěna i mateřská škola. Na tuto rekonstrukci ale obec zatím shání peníze.